Zdravím všechny diváky Time to Race. Nemáme tentokrát živý přímý přenos. Takže pro ty, co sledují naše video na YouTube kanále v tuhletu chvíli, tak už se díváte na takzvaný Relife workshopu s Petrem Šlehoferem. Je to takový náš dvorní fotograf a samozřejmě také jezdec iRacingu. Na našich sociálních sítích pravidelně dáváme jeho fotky, které dělá v iRacingu, a opravdu ty fotky jsou neskutečné, hodně oblíbené mezi všemi jezdci a je samozřejmě i další části komunity, která třeba ani iRacing nejezdí, takže jsem se rozhodl, že Petra poprosím, aby nám tady udělal takový menší workshop, to, jak vlastně vůbec ty fotky vyrábí, jak to dělá, jakým způsobem se na to připravuje, co všechno vlastně zatím stojí, kolik času vůbec trvá udělat třeba 10-20 fotek, tak na tohle to všechno se podíváme. Takže já už v tuhle tu chvíli předávám slovo Petrovi, který vlastně tady nazdílel obrazovku ze svého počítače. Jsme limitováni kvalitou, bohužel Petr nemá nitro, ani asi nemáme dostatečné nitro tady na serveru, takže je to 720p, ale myslím si, že i tak nám to bude stačit na to, abyste se podívali do toho, jak to tady Petr všechno dělá. Takže Petře, já tě tady vítám a je to tady teď tvoje. Dobře, díky, taky zdravím všechny. Takže fotky, jak vznikají? Já začnu asi nějakým nastavením grafickým. Když tak ještě tady poprosím, ty, co jsou tady teďka v publiku, živě na tom workshopu, klidně tady pište do chatu vaše dotazy a my se na ně potom zkusíme s Petrem na konci podívat, aby jsme případně zodpověděli, jestli si třeba nevíte rady s nějakým nastavením, co tady Petr neukáže. Takže takhle ještě. Díky, promiň. Dobře. Takže, když začnu od grafického nastavení, samozřejmě čím víc, tím vyšší detaily, tím líp. Ale co je asi důležitý, tom nastavit si tady třeba ten multisampling, což dělá vyhlazování hran, že nejsou taky kostičkové, doporučuji minimálně hodnotu těch 4x nebo víc, pokud to počítač nebo grafika utáhne. Další potřeba myslet na to, že vlastně jsou tady jak společné nastavení, které jsou pro hru i pro replay, tak potom v záložce replay jsou vlastně detaily, které se týkají jenom toho replay. To znamená, že vlastně tady můžu mít nastavení pro hru, nižší detaily a pro replay si to potom vytáhnout na maximum, to, co potřebuju. Já ten mám všechno high detaily, všechno zaškrtnutý. Důležitý je asi zapnout si tady motion blur, pokud chci dělat nějaký fotky jakoby švinknutý, aby mazlí to pozadí pohybem. Takže na to je motion blur dobrý. Zaškrtnout si ty kamery broadcast, carcams asi není až tak důležitý, i když to tady mám. Druhá věc je potom tady dof efekt, což dělá hloubku ostrosti vlastně jako u kamery nebo u foťáku. Slonou si můžu nastavit vlastně hloubku té ostrosti, to potom ještě ukážu dál. Samotný screenshoty můžu vlastně pořídit buď klasicky print screenem, že se to uloží do clipboardu, pak si to můžu vložit do jakéhokoliv grafického programu a uložit. Pomocí Ctrl-V si to vložím, já nevím, do Photoshopu a tam už si fotku savenu, nebo můžu tady přes záložku MISC zaškrtnu tady Enable Video and Screen Capture a nastavit si Screenshot Capture nějakou klávesovou zkratkou. Pozor, když to není aktivovaný, zaškrtne se to, musí se restartovat hra, aby to fungovalo. Jo, takže to je asi, co mi tady... tady asi důležitý. A když přijdu teda na samotný záběry, nějaký focení, Ctrl F12, zapnu tady nastavení kamery. Používám většinou tady nějakou chase kameru.
kterou si vyberu. A tady aim type je důležitý nastavit si na static, potom se mi odemknou další možnosti, že se dá pohybovat s kamerou, naklánět různě a podobně. Takže tady nezapomenu na static. Můžu se pohybovat tady pomocí těch šipeček ve všech osách, anebo pomocí klávesnice VSAD, klasicky rotace kamery dokola. Když držím Alt, doleva doprava mám náklon, nahoru dolů, náklon v té svislé ose. Když držím Ctrl, pohybuju se kamerou jakoby doleva doprava, nahoru dolů. To je asi důležitý pro ovládání samotné kamery. Pak už si najdu jenom samotný nějaký rovný záběr, pohled. A začnu si tady s tím trošku hrát. To znamená, to, co používám já, hned tady první je nějaký zoom. Zoomuju, nastavím si tu kameru, jak potřebuju, nějaký náklon, něco, co se mi líbí. Tady položka aperture je vlastně jako u foťáku nebo u kamery clona. To znamená, pokud chci zvýraznit tu hloubku ostrosti, dám si nějakou nižší clonu. Mázne se mi pozadí s tím, že ten hlavní objekt zůstává od spray. Tahle hodnota hodně závisí na vlastně na délce ohniska té kamery. Čím delší ohnisko, nebo respektive větší ten zoom, tím je ten efekt větší. To znamená, když mám širokouhlej záběr, tak i hodnota 2.0 nevypadá. Není ta hloubka ostrosti tak patrná, jako když si to samozřejmě nazoomuju. A mám to pozadí rozostřený, je ten efekt mnohem větší. Mám akorát pozor, že potom při těch nízkých hodnotách a takhle těch velkých zoomech už se tvoří takový ty artefakty, takový rozmazání těch hran i u toho vlastně u toho hlavního objektu nebo u toho auta. Je pak asi dobrý dát nějakou vyšší hodnotu trošku si s tím pohrát, aby to prostě nějak vypadalo. Fokus nebo ostření funguje automaticky, ale mám možnost si s tím i trošku pohrát, že když bych dával už nějaký hodnoty té clony nízký, tak můžu docílit toho, že si zaostřím přímo na nějaký bod na tom autě s tím, že i ten zbytek je rozmazaný, nebo pokud bych fotil něco, co je, já nevím, chtěl bych zaostřit na to druhý auto za ním manuálně, tak můžu tady pomocí toho manuálního fokusu si zaostřit na objekt, na který chci. To vypadá hodně efektně, tohle z toho. Jo, takže takhle se s tím dá pohrát s tím manuálním fokusem. Další věc je expozice. Pokud jsou tam nějaký přepaly, dá se to trošičku korigovat tady hodnotou té expozice. Jo, tady je vidět, že je to takový přepálený. Můžu si to stáhnout, trošku si s tím pohrát. Takže to je expozice, zesvětlit, stmavit. Shake nemá žádný efekt při tom focení. Vanish XY je pohyb doleva doprava, to je stejný, jako vlastně, když používám Control. A to ovládání ty kamery, to samý. Ose Y si s tím můžu takhle pohybovat. Nearplane bias se může občas hodit, že tou kamerou vyjedu do nějakého objektu, který mi tam překáží, takže pomocí toho nearplane vlastně si to můžu odfiltrovat a zmizí to. Samozřejmě občas se stane, když už je to moc, že už to začne umazávat nějaký objekty, který tam potřebuju. Ale když jsem takhle někde za plotem, dá se ten plot pomocí toho odstranit. Tyjo, to by se hodilo spousty reálným fotografů prostě. No, jo, to určitě. Ty tady bohužel takovýhle hejbátko nemají. To ne. Tak to je dobrý fígl. Takže to si trouvám tvrdit, že asi třeba spousta lidí asi netuší nebo netušilo, nevědělo, že tady něco takového je, nebo co přesně tady ta fičurka dělá.
Jasně. Nastavení mikrofonu, to nás tady nezajímá. A poslední věc, co tu je, vlastně motion blur, který mi udělá to rozmazání pohybový. Teď je vidět, že to nic nedělá, to občas stane, takže je dobrý podskočit o jeden snímek dopředu a už ten efekt funguje. Jo? Rovnáhnutí pohybem, je to vidět vlastně na tom pozadí. Teď jsem dal vysokou clonu, když dám, aby to pozadí bylo maximálně ostrý. Je vidět, že pomocí toho motion bluru je tam ten to pohybový rozostření patrný. Ono je pak patrný i na těch autech třeba. Když bych se dostal do nějakého lepšího místa, asi v té zatáčce, tak ten efekt bude větší, protože to pozadí se pohybuje. Pozadí se pohybuje víc rychlejš, takže tady ten efekt je znatelnější. Je to vidět vlastně i na těch autech, že ten pohyb máznul. Se to s tím trošku opatrně, ono už to pak dělá takový různý, ono to nebude vidět na tom streamu, ale když už je toho moc, tak už to tam dělá taky takový nějaký zvláštní efekty, artefakty, které tam asi úplně by neměly být, takže na nějakou rozumnou míru tam nastavit, trošku s tím pohrát, je to vidět, no a co to potom udělá nějaký, když je tam nějaký ten žádoucí efekt toho. No a to je vlastně všechno. Mám tady nějaký. Já se zeptám, když si takhle vlastně pouštíš potom tady ten replay, už jako dopředu víš, ze kterých míst třeba budeš fotit, nebo prostě si pustíš ten replay a zrovna ta situace, která se ti líbí, tak tam si to prostě zastaví, zaměří se na to a začneš si tam prostě už hrát s tím, teda jak tu fotku, jako tu kompozici uděláš? Už tak nějak jdu po určitých místech, kde vím, že by to mohlo vypadat dobře. Protože jsem, teď už tolik ne, ale hodně jsem fotil, že jsem po rally, motocross, enduro, taky věci, takže už tak nějak jako cítím, kde asi by ty záběry mohly být dobrý. Ale jakož tu trať mám samozřejmě projetou, tak už vím asi, kde to bude dobrý, no, takže nějaký ty horizonty, tak tady z toho místa, že jsem tam dával spoustu fotek, kde to vypadalo dobře, že tam bylo vlastně to, tady asi, no vlastně někde tady v těch místech to bylo. Takže většinou už jdu tak nějak najisto. Dobře. Zeptám se nějaký pravidla pro tu kompozici, čeho by se měli, když někdo teďka začne se podívá na ten dnešní stream. Tady už jsme mu dali takový hodně rychlej návod na to vůbec teda, jak ten foťák ovládat v podstatě, jak zoomovat, jak si nastavit clonu, jak se zbavit nežádoucích objektů, pohybovat se s tím. Jo, to si myslím, že asi každý dostane rychle do ruky, ale určitě jsou asi nějaké i pravidla pro to, jak se na tu fotku dívat, na tu kompozici, vyvarovat se nějakých jakoby. Byť ta fotka bude, technicky ta fotka bude prostě dokonalá, jo? Že prostě bude ale rozmazaný tohle, rozmazaný tamto, nebo zaostřený dobře kompozice, ale bude tomu chybět to, že třeba nevím, to auto bude moc vepředu, to znamená jakoby už jakoby výjíždí z toho obrazu, že by spíš by tam mělo být nějaký prostor vepředu, tak tyhle ty věci. To už je takový tak nějak ocitu samozřejmě a potom nějak, tak jako kdo fotí, tak asi ví, jak udělat nějakou kompozici, to je zlatý rez a taky věci vyvarovat se třeba. Zrovna to, co vidíme tady, klasická středovka, kdy ten vlastně ten hlavní objekt je úplně veprostřed, tak není dobrý. Většinou se to vždycky dává někam, že jo, aby bylo vidět, že to auto jede tady směrem doleva, tak nějak jako by mělo zprava doleva. Pokud mám i zatím nějaký další auto, který tam chci dostat, tak to nějak vyvážit rozumně. To už si pak hraju takhle s tím nějaký ten náklon. To už je tak nějak asi ocitu, na to úplně taková jako asi kuchařka univerzální není, jak to udělat, ale chci se vyvarovat nějak, aby prostě ten, když tam mám jedno auto, že aby bylo veprostřed, vždycky ho šoupnout někam mimo ten střed, to je asi to, co udělá tu fotku pak tak nějak zajímavou. No. Jasný.
Jsou nějaký tady tratě v iRacingu, kde se ti vyloženě nefotí moc dobře, nebo že jako tam se těžko třeba hledá nějaký záběr, nějaká taková trať, která by byla třeba neoblíbená? Jo, určitě jsou nějaký, no, hlavně, že tam potom není žádný okolí, není tam moc co fotit a tady třeba, že jo, tento pozadí taky úplně, ty krabice tady, ty karavany taky nejsou úplně nějaký fotogenický, no, takže člověk občas musí hledat něco, kde to trošku vypadá nějak rozumně, no, takhle tohle auto bych určitě si taky do fotky nedal, takže většinou se vybrám od nějakým takovýhle věcem, co tam jsou v tom okolí, v tom pozadí. No. Ty nový tratě, tam už je to třeba detailnější, že jo? Je tam přidali teďka i tu trávu, takže to vypadá zase o kus líp. Takže tak. Jasně, takže prostě zkrátka zaměřit se nejenom na to, že tam fotím to auto, podívat se i na ty objekty okolo, které tam jsou. Tady si právě teď to krásně zase vystihnul, kde vlastně si odstranil, že jo, ještě jsem tam před chvíličkou viděli prostě plot, karaván, lidi, který vlastně na té fotce odvádějí tu pozornost, jo. A ještě navíc jsou třeba i barevný, že jo, ono to sice vypadá efektně, když člověk jakoby jede, má pocit, jako, že tam jsou všude ty diváci, ale zase na té fotce tam to člověk chce mít zkrátka všechno víceméně čistý, aby to fakt vypadalo, že to je profesionálně udělaný. Takže další určitě rada pro vás, když už tu fotku budete tvořit, budete mít vybraný ten objekt, stačí si tady prostě ten objekt prostě nějakým způsobem otočit se s tou kamerou do stran. Tady pro mě i taková zásadní informace, že tam používáš tu chase kameru a pak vlastně od ní se dovíjí to, že se tam ještě kolem toho takhle jako líp točíš. No ještě si myslím, že asi důležitý je vyvarovat se nějakým takovým jako ultra fotkám, že vlastně jako kdyby mám pocit, jako když se na to pak dívám, divák na tu fotku, že jsem jako kdyby někde na té trati, přímo na silnici. Já jakoby tyhle ty fotky nemám moc rád. Oni samozřejmě můžou vypadat efektně, třeba na nějaký jako možná nějaký plakát, ale jinak si myslím, že by to vždycky mělo být spíš z toho místa, jako že jsem opravdu ten divák, ten fotograf. Jasně, no, potom to víc způsobí tím, že to je jako fotka, že jo, než když jsem tady jako před autem a jede proti mně, tak samozřejmě jsou místa, kde jsem schopný auto fotit i zepředu, ale vím, co myslíš, teď mi nenapadá, jak se tady postavit tak, aby to vypadalo, abych dosáhl toho efektu, o kterém tu mluvíme, ale rozumím, no. Jo, tady, že stojím prostě mezi autama, že jo, tak těžko pořídím fotku a už je prostě vidět, že to je nějaký, že to není klasický, že to nepůsobí tím dojmem, že je to fotka. Když tu fotku máme hotovou, teď vlastně jsi s tím nastavením všem, jsi s tím hotovej, je tam ještě nějaký postproces, potom když ještě vlastně tu fotku vezmeš, proháníš ji ještě nějakým dalším programem, tak případně, asi nemusíš říkat, jakým programem, ale spíš na co se tam potom zaměřuješ. Jo, dělám postproces, toho důvodu vlastně já i mám tady nastavený v tom grafickém nastavení té grafiky, koukám, že tady mám teda nějakou gamu vytaženou, ale tady s tím asi laboroval, ale fotím to vlastně všechno jakoby na to neutrální nastavení. Pokud neplánuju žádný postproces, asi bych tady vytáhnul kontrasty, protože ten iRacing je takový trošku jakoby zašedlej, takový šedivý film, všechno, černá není úplně černá a tím kontrastem se to dá trošku dohnat, když tady udělám jednu fotku na to neutrální nastavení, kdyby jsme si to porovnali. Druhý. Já jsem to naložil od té. Tak ten kontrast mi trošku pomůže. A to brightness. Takhle. Teď teda to neutrální tam hodím.
že to není až takový zašedlý, takový, já nevím, jak to říct, no. Rozumím. Máme tady jeden dotaz. Máš nějaký tip radu focení v dešti? Má focení v dešti nějaký specifika tady v iRacingu? Ne, neřekl bych. Hledám louže a takové věci, protože ty odrazy, že jo, zase dávají další nějaký rozměr té fotce, takže tam, ale jinak, že bych to řešil nějak jinak, za sucha, za deště, to ne. Jo, a tady je vidět vlastně, tohle je nastavení klasický z iRacingu a tady jsem trošku přidal tu gamu, ten kontrast a trošku ubral brightness, takže je to takový, trošičku to oživí barvy, udělá tu černou jako víc černou. Takže když neplánuju nějaký postproces s tou fotkou další, tak bych asi určitě vytáhl ten kontrast, případně si pohrál s tím brightness. Libora, když máme déšť, tak rovnou specifika v noci nějaké máme, takže focení v noci, to asi nevím, jak to myslí Libor s tím dotazem. Jasně, focení v noci, záleží, jak která trať. Vím, že když jsme jeli Daytonu, že jsem tam dával nějaké noční fotky a vypadalo to dobře, že jo, protože tam jsou nějaké světla kolem trati, takže když to auto osvítili, tak proti té noci na pozadí a obloze a tomu pozadí, tak to vypadalo samozřejmě hodně efektně, protože to auto bylo krásně osvětlené. Takže tam jsem zase šel po takových místech, kde se to auto myhlo prostě pod nějakým tím reflektorem a vypadalo to dobře. No. Samozřejmě, když tam pak nejsou světla, tak to auto je černý, šedý, není tam nic moc vidět a je těžký tam hledat nějaký záběr, tak aby to vypadalo pěkně. O tobě vím, že kromě toho, že skvěle fotíš a skvěle jezdíš, tak ještě děláš vlastně i polepy na auta. Jak jsi se k tomuhle tomu dostal? Předpokládám, že asi nejdřív si to dělal jakoby pro sebe, nějaký polep jsi udělal vlastní. Jak jsi se jakoby k tomu dostal, že to prostě pak si začal dělat, myslím si, že ne ve velkým, ale jakože prostě ty polepy prostě děláš. Jo, dostal jsem se k tomu tak vlastně, že mi kontaktoval Doc, který mě našel na Trading Paints a vlastně i tak jsem se dostal do té terka. Takže mi napsal, že tam našel nějaký mý liverka, jestli bych byl schopný udělat něco pro TTR, takže jsme se nějak začali domlouvat. Mezitím napsal, že vlastně se chystá na TTR i nějaký ježdění, nějaký šampionát. A takhle jsem se k tomu dostal. Není to tak, že bych to dělal opravdu ty liverka, že bych to pralil nějak, nebo se s tím snad živil, nebo něco, ale občas někdo napíše, že potřebuje, tak občas jsem tam něco spáchám, no. Tak, já to tady možná můžu ukázat i na obrazovce, tady vlastně teďka ty to tam nevidíš, ale diváci potom na streamu to uvidí. Já tady pouštím přímo odkaz z Trading Pace, kde si tady dělal krásný polep Pilsner Urquell, tady vidím. Pak si dělal i pro mě taky Czech Consor Racing Design. Pravda. Pak tady vidím nějaký DC Monster, ale nevidím asi úplnou galerii, nevím, kolik jakoby polepů už si takhle udělal na zakázku, dokáže říct. Ale to asi, já si myslím, že tak 10-20 kousků, víc z toho nebude. Jasně. Opravdu málo. Nikdy jsem to jako neprezentoval, že to dělám, spíš se občas někdo ozve na Discordu, že hele, potřeboval bych udělat nějaký liverko, slyšel jsem, že to děláš, Takže jsem takhle nějaký tvořil. Teďka zrovna asi týden, 14 dní zpátky z ERT, Erik mě kontaktoval, že dostal na mě kontakt, jestli bych mu neudělal nějaký livery, takže tak. Mám tady dotaz, jde v noci v iRacingu docílit delší expozice kvůli takzvaným těm light trails, takhle, aby jakoby... No, to neumí, bohužel. Neumí. To bohužel nejde, no. Čas závěrky tady nejde nastavit, jedině ta clona, bohužel.
Tak možná zkusit poslat nějaký dotaz na vývojáře, aby tam třeba něco takového přidali, protože vím, že třeba v jiných hrách tyhle ty věci určitě nastavit jdou a ty light traily se tam dají dělat. Jako bylo by to hezký mít opravdu jako takovouhle možnost té kamery, ale bohužel iRacing to neumí. Škoda. Tak, ještě tady máme nějaké další dotazy. Jo, Michale, video bude, tohleto všechno teďka natáčím, takže pak to budeme nahrávat na YouTube, aby se na to mohli podívat všichni zpětně. No já si myslím, že máme to za sebou, tenhle ten workshop, stream. Proč ještě to píšu? Jasně. Tak promiň. Doktor ještě píše, čekáme, že mi všichni poděkujete. A tak já jsem ti už tak 100K zaplatil, podle mě. To bylo asi za ty polepice si udělal všechny pro TTR-ko. Jasně. Jo, páruček bylo, no, vlastně tuto už je druhá evoluce, bych řekl, tadyhle, tenhle polep, no. Jasně. Jsme z těch černých se dostali tady k nějakému stříbrnému. My jsme se tam na začátku bavili teďka, jak vidím zase ty zpomalené záběry tady, tak jsme se tam bavili o nastavení. Říkal jsi, že teda vlastně, co se týče nastavení pro hru, tak s tím si v podstatě nehraješ, aby si jenom vylevnil nějakým způsobem FPSka a tohleto, ale hraješ si samozřejmě s tím, že si teda naboostuješ to replay, jo, tady. To znamená tady co nejvíc těch detailů a... Jo, přesně tak, ale třeba jak jsem zmiňoval vlastně ten multisampling, tak ten je vlastně společný, jak pro hru, takže pro ten replay. Já to mám všechno na max, já jelikož jezdím ve VR-ku, tak to nastavení grafiky je oddělený, takže tady si můžu dovolit to mít prostě všechno na max. Tady koukám, že mám divák, jo, to je jenom tady. Takže si to můžu dovolit mít tady na max, protože mi to hru neovlivňuje. Mm-hmm. Takže mám prostě všechno vytaženo. A jedna věc, kterou jsem nezmínil, je sharpening. Tak si na ty fotky vypínám. Někdo to má třeba pro hru zapnutý. Když je to v pohybu, tak je to celkem OK, ale když pak je to statický obrázek, ta fotka, tak ten sharpening mi přijde, že tam dělá okolo hlavně těch liverek, těch textur, tak takový, to je zase takový artefakty, až moc převostřen ty textury, takže na ty fotky si to vypínám. Mně to přijde lepší bez. Super. Důležitý dotaz tady mám od Matyáše Fialy. Kolik třeba jeden polep stojí, Petře? Podle náročnosti, samozřejmě nějaký GTčko, nebo to bylo jednodušší, nějaký LMPčka, ty jsou takový LMDHčka, tam je to trošku složitější a většinou to bylo od 300 do 400 korun, něco takového jsem se pohyboval. Tak, doktory píše, to nechtějí vidět, je to baťoch. Tak, takže cenu už tady máme tak nějak pozazněnou, ale samozřejmě je to potom individuální v závislosti na tom, co si navymýšlíte, jak moc těžký to bude. Jestli tam Petr ještě musí jakoby navíc si připravovat třeba nějaký extra podklady, pokud asi mu pošlete třeba, nevím, jedno logo a pak řeknete, hele, nechám to na tobě, jakou budeš mít ty fantazii, tak asi se můžeme pohybovat třeba někde na těch nižších částkách, ale pokud už tam toho bude víc a samozřejmě náročnost i toho auta, tak už tam potom jdeme asi zase s tou cenou o něco výš. Tak. A ještě bych jenom takový malý upozornění, nejsem továrna na polepy, dokud mi zaměstnává úplně jako na 100%, že už jako moc toho není, takže doufám, že se teďka potom, co jsme tady odprezentovali, to mi nezaplní na Discordu jako stránka
požadavkama na tvorbu liverek. Tak doufáme, že ne, že toho bude jenom pomálu a samozřejmě pevně věřím tomu, že to případně ustojíš, zmanaguješ, že samozřejmě budeš těm lidem říkat, pojďte si, teď tady toho prostě mám tolik, že se k vám dostanu nejdřív za půl roku nebo za rok, takže asi bude lepší, když si to necháte udělat někde jinde, aby jsme tě zase samozřejmě nezahltili a samozřejmě vždycky je tam asi na prvním místě TTR se svými požadavky, takže nejdřív se musí... Na druhém. Dobře, na druhém. A kdo je na prvním místě teda? Nevíš? JD. jasně, dobrý. Tak jo. Tak já se jdu rychle podívat ještě nějaký dotazy. Tak neříkej to ani. Tak a už je to venku, už jsme to prozradili. No mě by zajímalo vlastně vůbec, kde vznikla jakoby ta rivalita JD a TTR. Jestli třeba tady Dok nám s tím nestihne nějak napsat, nebo jestli ty nám neřekneš? Já to vlastně nevím. Já jsem přišel do JD, když už to jako fungovalo nějakou dobu a tahle rivalita už prostě tam byla. Jako, jo. Takže kdy to vzniklo, proč to vzniklo, tak to budeš muset... ptát, nevím, jestli třeba Dok bude vědět něco, ale... Tak asi bychom museli do nějaké historie, do nějakého prvního závodu tady na TTR-ku. No. Ale na TTR-ku vlastně já jsem začínal taky od prvního závodu, takže tam už to bylo. A to jsem ještě teda nejel za JD, no, to je pravda. Ale pamatuju si nějakou 3hodinovku na Zoldru, že tam jsem z toho byl trošku nešťastný, když jsem jel přede mnou dvě JD, za mnou dvě JD auta, tak jsem si říkal, sakra, co to je. Tak jsem tam, takže to jo, tak možná, že tím, že těch JD je tam prostě spousta, ať jsem se podíval dopředu, dozadu, všude zelené auta, tak asi to bude taky částečně tím. Tak, máme tady i Petra, druhého Petra, Leldoga na pódiu, takže asi do toho chce s tou rivalitou vnést v nějaký řád. Takže čus. Jo. Jinak šlofa super video, borci, super. Já jsem se nic do nového se nedozvěděl, já umím fotit stejně dobře jak šlofa, takže v pohodě. Ale chtěl jsem říct, nedělám se srandu, s tou rivalitou, já si myslím, že jsem jí trošku podle mě uměle jakoby vytvořil, ty vole, protože... vlastně tenkrát ještě, když tam jezdil Michael Schembera, tak jsme se začali tak jako popichovat, protože jsme se znali už z TTRka předtím. Ale iRacing jsme vlastně spolu nikdy nejezdili a až pak jsme se potkali vlastně jako na trati a vlastně v tom původním šampíku to byl vlastně jako jediný tým, jediný dva týmy bylo jako TTRko a JD, kdo měl na trati vždycky třeba 4-5 aut prostě. Takže v tu chvíli ještě Ert tam měl občas jakoby třeba 2 auta, ale víc aut tam vždycky mělo jako TTRko a JD a z toho vlastně mi přijde, že tak jako vyplynulo, že to byly dva v úvozovkách, nechci říct, vlastně jako nejrychlejší týmy to asi nebyly, když teďka JDčko vlastně si myslím, že až na Adama Pila, teda co je pod TTRkem, takže vlastně jako průměrně mají asi jako rychlejší jezdce než TTR, jako svým způsobem si myslím teď. Že se pohybují jako vejš, ty kluci právě Šlofa. Potom, kdo tam u vás ještě? Zdeněk Kaška? Zdeněk Kaška, jo. No, tak vy se pohybujete vlastně jako nahoře dost, což my tam máme jedinýho Adama. Ale myslím si, že tímhle to vzniklo. Že jsme začali vnímat jakoby... že tam bylo víc těch aut z těchto dvou týmů, tak tím pádem jsme z toho tak nějak začali dělat vlastně jakoby nějakou rivalitu, ale já doteď nevím, jestli v JD to takhle jako vnímají taky, vlastně kluci jakoby. No, já bych ani neřekl, no. Jako... No, to si taky myslím. Já bych neřekl, tam je, ale... No. Ono to spíš přichází teďka ani ne tak od vás, jako od TTR, jako spíš od těch, od spousty lidí okolo, že jo. Jakmile se někdy zmíní JD nebo, jo, tak no. To vidím i na nějakých dalších Discordech, jo. Přijdeme na nějaký fan závod a hned máme
Polepy, že jo, JD, Greenhell a podobně, takže rozdělili jste to hezky, no, jako jsme, JD je hodně populární teda, jo. To, říct, no, ale fakt to vzniklo podle mě jako takhle, že já si myslím, že JD v tom žádnou rivalitu nikdy nehledalo a my v podstatě jakoby s TTRkem taky ne, ale říkám, byl to spíš souboj těchto dvou týmů, že prostě těch aut vlastně JD a TTRko bych tam viděl na tom, na té trati nejvíc, tak jako jsme to tak začali vlastně přirozeně vnímat, že ty vole, tak přece chceme jako porážet prostě nějak nebo něco. No. Ale jinak vlastně tam nebyla nikdy jakoby žádná vyloženě jako zlá krev nebo něco takovýhle, ale jako naopak spíš je to v rámci srandy jako asi braný, jakože. No, takže jo, to je tak prostě, jenom jsem teda chtěl to tady říct takhle, jak to je a už musím zase letět, jo. Ale super video, díky. Tak jo, díky Dogu, že se zastavil, podíval se tady k nám na pódium a maličko si pohovořil. No, já tady pořád sleduju ty záběry, úžasný, musíme se pak domluvit, jestli by si třeba takhle neskusil udělat pár takových záběrů na různý auta z různých jakoby míst, že bychom si to pak hodili i do nějakého podkresu, do intra nebo někam, kde bychom z toho mohli vytěžit zase něco navíc. Super. Vlastně, taky se dá, no. Super, tak jdu se podívat, jestli tady ještě nějaký dotaz, ne, už tady není, jenom jestli se to bude nahrávat, to už jsem tady říkal už na začátku i v průběhu si myslím, takže máme to všechno tady krásně nahraný, mluvíme tady spolu už přes půl hodiny, 36 minut, já si myslím, že už to asi to bohatě stačí, že už jsme to tady všechno ukázali, to nejdůležitější samozřejmě bylo na začátku, věnovali jsme se teda tomu, jak si nastavit hru, čemu se pověnovat, jakým způsobem ovládat vlastně tu kameru, jak docílit co nejlepšího záběru, jaký jsou tam možnosti, mluvili jsme tady také o tom o nějakých základech toho vůbec pořízení toho snímku nebo fotky jako takové, kam se postavit v podstatě, aby ta fotka byla co nejvíc reálná, jak udělat kompozici, aby to auto vlastně z té obrazovky mělo třeba vůbec kam jet, takže dávat si pozor prostě na některé drobnosti, které potom vlastně dotváří tu celkovou vlastně kvalitu té samotné fotografie. Ono je to prostě jednoduchý, si tam jenom stopnout, něco tam nacvakat, bum, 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 mám tam to auto, sjel jsem ho tam, ale když se pak podíváte opravdu na ty výsledky, které to, co tady Petr předvádí a dává to potom na Discord, tak něco zatím je, nějaký ten čas strávený, takže věnujte té kompozici opravdu více času ze začátku, abyste to dostali zkrátka do ruky, aby tam prostě nebyla bouchnutá prostě jenom jedna fotka za druhou, ale ať prostě je tam vidět, jako že opravdu jste měli ten foťák v ruce a snažili jste se docílit co nejlepšího výsledku, aby třeba ta kváda fotka mohla být na našich sociálních sítích nebo si dá někdo dokonce někam jako pozadí nebo tapetu jako pozadí na počítači nebo třeba do mobilu, nebo dokonce si z toho udělá i nějaký obal právě na mobilní telefon na zakázku. Tak jo, Petře, já ti moc děkuju, že jsi takhle našel čas v neděli večer a těším se, že se třeba uslyšíme ještě třeba někdy příště na nějakým jiným téma, že třeba o tom možná mě teďka napadlo, že třeba na ty polepy, že by třeba možná někoho mohlo zajímat, jak moc náročný je udělat takovýhle polep, tak to bychom si o tom mohli popovídat třeba někdy příště. Tak jo, já taky děkuju. Tak jo, dámy a pánové, máme to, jak se říká, za sebou. Já vám děkuji, že jste dorazili tady živě na náš dnešní workshop s Petrem Šlehoferem. Já se na vás budu těšit opět někdy příště, takže mějte se krásně. Ahoj.